Co ty lidi na té náplavce vidějí, tyjo? Přitom třeba tady je to mnohem lepší. Dobrý den a vítejte v Praze na náplavce. Na náplavce s malým N. Většina lidí si totiž myslí, že v Praze máme jenom jednu náplavku a tahle byla i v posledních dnech dost populární a objevovala se ve všech médiích. A já, když jsem viděl fotky z narvaný náplavky, tak jsem si říkal, proč ty lidi nejdou na jiný náplavky, které v Praze máme. Objel jsem si je na kole, zjistil jsem, že některý jsou fakt krásný a dneska vám je s Honzíkem a s naší kamerou ukážeme. No a první náplavku, kterou vám dneska ukážeme, to je jenom kousek, takhle přes most, a to je tamhle na Smíchově. Jsme na Hořejším nábřeží, ale my tady tomu říkáme Smíchovská náplavka, která oproti své slavnější sestře je mnohem útulnější a klidnější. Ani tady nejste ochuzený o výhled na hrad, v tomhle případě Vyšehrad a železniční most. A i tady proběhla rekonstrukce kobek. Nejsou tak cool, že by byly skleněný a kulatý, jsou takový obyčejný kopky, ale věci, co se v nich skrývají, jsou často zajímavý. Třeba hned tamhle na začátku má pobočku městská knihovna a mají tam dílnu, kam si můžete třeba s dětma jít něco vyrobit. Samozřejmě jsou tady i veřejné toalety, které mimochodem jsou fakt krásně zrekonstruované a mají několik zajímavých feature vevnitř. A když jsou někde toalety, tak tady musí být i bary a kavárny. A je tady jeden super vyhlášený bar, hlavně díky Mikýřovi, a to je Dady's Bar. A já, na rozdíl od Mikýře, jsem v tom baru byl a ten bar byl super. Takže doporučuji, až sem půjdete, můžete vyzkoušet všechny kavárny a bary, ale rozhodně nezanevřete na Dady's. Neplacená spolupráce. Nicméně, dneska máme i spolupráci, a to s obchodem Pod 7 kilo, který je tady na Letný a prodává ty nejlehčí věci pro cestovatele. Pojďte dovnitř. Můžete si tady koupit třeba tenhle super divný žlutý prstínek, který je ve skutečnosti batoh, do kterého si můžete schovat tenhle ten nejmenší vařič, jaký jsem kdy v životě viděl. A samozřejmě na cesty se vám bude hodit i tenhle ten super lehký spacák. Jsem nevěřil klukům, že v tom je spacák. No ale možná místo nejlehčího spacáku na světě se vám na náplavku bude hodit tato skládací, taky super lehká sklenička na něco dobrýho. Je super, ne? Janku, ale možná bys ti mohl hodit ještě ručník, bunda, anebo taky kabelka. Tak, Janek už je vybavený a vy ostatní, když se budete chtít zbalit pod 7 kg na jakoukoliv cestu, ať už kolem světa, nebo na dálkovou pout, tak přijďte k nám na Letnou a my vám rádi poradíme. Takže za nejlehčí výbavou na cesty se vypravte sem na Letnou anebo mrkněte na pod7kilo.cz a my jdeme zpátky na Smíchovskou náplavku. Ale ať jenom nechválíme, rozhodně i tady na téhle náplavce jsou věci, které sem podle mě rozhodně nepatří. Z Nuseláku dokážeme sem dát billboard a z řeky ne. Některé části pražských náplavek jsou úplně zapomenutý. Z části je tady parkoviště, felej tady labutě, přitom je tady nádherný výhled na tančící dům a mimochodem na nejšiknější věž v Praze. Ta nejšiknější věž v Praze, kterou jsem vám zmiňoval, je přímo vedle Galerie Mánes a dá se tam krásně projít na tenhle ten ostrov, který se jmenuje Slovanský ostrov, ale nikdo mu neřekne jinak než Žofín, protože tam je palác Žofín. A schválně si víte, jak se jmenuje ta věž, kterou tady furt zmiňuju. Bez googlení, do komentářů, zkuste. Já jsem si to nepamatoval. Tady na Slovanském ostrově máte nejen výhled na krásný baráky, které jsou na nábřeží, teď nám to tady hezky kvete, je tady i dětské hřiště, je tady restaurace mimochodem, která má dobrý ceny na obědový meníčka a nakonec si můžete sednout na zítku k řece a kochat se výhledem na Pražský hrad. Spíš ti tady něco řeknu ještě. Mimochodem máte tady nejen výhled na Pražský hrad, ale i na další dva pražské ostrovy. Na Střelák, kde jsou tenisové kurty, nádherný park, a na dětský ostrov, kde je obrovský dětský hřiště, doporučuji navštívit s dětma. A existoval projekt, nebo existuje, který měl propojit všechny tyhle ostrovy pomocí lávek, abyste mezi nima mohli chodit. Tak myslím, že by to mohlo být docela zajímavý. Myslím, že se toho projektu nikdy nedočkáme. Škoda.
Ještě jsem vám teda chtěl dodat, že tady na Slovanském ostrově si můžete půjčit lodičku, ale když na to koukám, tak dneska už si tady můžete půjčit jenom autíčko nebo šlapadlo. Jsme fakt starý youtubeři. Za mých mladých let jsme si půjčili lodičku, balili jsme holky. Ne žádný autíčka, který jsou samozřejmě o kilo dražší, že jo? Tuhle náplavku na Smetanově nábřeží už jsme vám jednou ukazovali a já jsem tady kritizoval, že tady je zamčená branka a nedá se sem dostat. Nicméně jsme zjistili, že ta branka se odemyká jenom když jsou tady otevřené nějaké věci, v tomhle případě půjčovna šlapadel. Takže když je otevřeno, tak je i tady otevřeno a vy můžete si jít dolů. Dřív na téhle části náplavky byla hospoda, restaurace, která je teď zavřená. Teď si tady můžete půjčit lodičku nebo dělat vodní zorbing a je tady slovy jedna. Lavička. A já jsem ještě nikdy neviděl, že by na někdo seděl. Možná důvod je, že je trošku pokálená od holubů. Nicméně výhled odsaď je fakt krásný. No a jestli má nějaký místo v centru Prahy potenciál, tak je to rozhodně tohle. Protože takhle zapomenutý kout v centru Prahy jsem dlouho neviděl. My jsme přešli zase na druhou stranu řeky, jsme tady na ostrově Kampa, vedle velice populárního parku Kampa, kde je plno kaváren na místě, kde si můžete něco koupit a vzít si to sem k řece, kde je tady taky jeden bar. Bohužel, a možná to víte, protože jste viděli video s mým kamarádem architektem Adamem, tak tady ta náplavka už průchozí není, tam narazíte na plot a on jako velký svoje přání říkal, že by se mu líbilo, kdybyste tam mohli projít a následně jít i na dětský ostrov, link na to video bude v popisku tady pod videem. No a tak my můžeme takhle pokračovat dál. Došli jsme pěšky až ke Karlovu mostu, respektive tady na tu část náplavky, která nabízí samozřejmě úžasný výhled na něj, ale je tady i výhled na takový, řekl bych, muzeum turismu. A to jsou tyhle ty tři mola, od kterých dřív jezdili turistický parníky. A dneska jsou zavřený a nemůžete na ně jít. Což mi přijde jako škoda, kdybyste tam mohli jít a sednout si, tak by to bylo rozhodně lepší. Nicméně i tady si můžete sednout a dát si nějaký drink a kochat se pohledem. Možná právě tady by vás to nenapadlo, ale platí to na všechny místa, které ukazujeme, tak tady bydlejí nějaký lidi a mají tady okna, mají tady ložnice, tak pokud byste sem šli, tak k tomu mějte respekt. Jsme přešli za Karlův most, jsme u řeky, ale nejsme na náplavce, protože takhle nějak vypadaly dřív břehy Vltavy, než se všechny ty náplavky a nábřeží postavily. Tohle místo je populární hlavně pro krmení labutí a krmení nutrí a vždycky mi lidi dávají na srdce. Abych zdůraznil v nějakém videu, tak tady to je, že labutě se nemají krmit pečivem, ale spíš salátem a nutrie se prej nemají krmit vůbec, že jsou přemnožený, tak bacha na to. Přímo sem si moc lidí sednout nechodí, i když tady pár laviček je. Nicméně i tady to dřív bylo velice populární, že tady byl kontejner, ve kterém byl bar, jmenovalo se to Kontejnol a mohli jste sedět i na tom samotném kontejneru a měli jste nádherný rozhled. My jsme sem s Honzíkem moc rádi chodili. No, jako patří to tady Praze, tak mohli by tam něco vymyslet. Teď je tam z toho parkoviště. Jsme na poslední náplavce, kterou vám dneska ukážeme, pod Dvořákovým nábřežím. A možná jste tady nikdy nebyli. A já jsem tady byl v životě jenom párkrát a spíš jsem procházel. A ten důvod je asi vidět. Tady totiž tu řeku ani nevidíte, i přesto, že jste na náplavce. Je to tady spíš takový parkoviště parníků a aut. Jsou tady sice tyhle ty palmy, ale moc tady tomu to nepomáhá. Zároveň jediný místo, kde si tady můžete dát něco k pití nebo jídlu, je tenhle ten restaurant bar. Ale když si přečtete jejich hodnocení na Google, tak zjistíte, že to je pravděpodobně nejhůř hodnocený místo v celé Praze a rozhodně si tady limču za 220 korun vy asi nedáte. Sice jsme vám na začátku slíbili, že vám ukážeme náplavky, kam si stojí za to zajít a plno jsme vám jich ukázali, ale tady si s kámošema asi na deku nesednete z těch důvodů, který jsem zmínil. A myslím si, že se to může změnit, může se to tady zrekonstruovat stejně jako náplavka na Výtoni a může se z toho stát stejně populární místo, čímž by se následně rozmělnili ty davy, které se vždycky potkávají právě na té Výtoni. Nicméně já věřím, že se sem zajdete projít a podívat se a až dojdete na samý konec téhle náplavky, tak tam je loď pivovar, kam my samozřejmě občas rádi zajdeme a tam se dá hezky posedět u piva. To je vše, to jsme byli my dva kluci spod Čechova mostu, nejkratšího mostu v Praze, ale to určitě víte, protože si díváte na naše videa, máme jich už plno a plno dalších jich vyrobíme, tak se na vás těšíme zase příští týden.
A nakonec vás nenaučím anglické slovíčko, naopak hledám nějakého anglického učitele, který mi vysvětlí, jestli Riverside je skutečně náplavka. Protože my, když jsme točili anglickou verzi tohohle videa, kterou si můžete pustit, tak jsme s tím trošku bojovali. Protože náplavka je tenhle ten prostor dole u řeky, taková cesta, silnice vybudovaná, ale Riverside je místo u řeky. Tak si nejsem úplně jistý. Tak vás radši naučím jiný slovo, a to je river, a to je řeka. River, řeka.